Paní Milena Fernández, manažerka veletrhu Gastro and Hotel. Hezký den. Dobrý den. To je krása, tady to voní a tady to žije. Jaký byl ten letošní veletrh Gastro and Hotel? Tak letošní čtvrtý ročník, odborný veletrh for Gastro Hotel, jsme pojali poměrně odborně. Pozvali jsme pochopitelně firmy, které mají co říct ke gastronomii, dodavatele, technologií a zařízení pro kuvaření, kuchaře a podnikatele v gastroprovozu. Letošní ročník proběhl velmi úspěšný. Musím říct, že se tady odrazil zájem veřejnosti široké i kuchařů o vaření. Je to velmi oblíbené téma u nás v České republice. Je to vidět nejenom na návštěvnosti letošního ročníku 2014, ale věříme, že i do budoucna, jelikož se chystáme v příštím roce spolupracovat se Světovou asociací kuchařů a cukrářů, která pozve cukráře z celé Evropy, aby organizovali společně Global Chef Challenge, mezinárodní kuchařskou soutěž. Takže tato akce se stane jakousi mezinárodní pozvánkou k nám do Letňan na PVA Expo Praha na veletrh for Gastro Hotel. V příštím roce se bude konat v říjnu, začátkem 1. až 3. října 2015. Ještě mi řekněte, jak na tu vaši filozofii reagují vystavovatelé nebo třeba odborné asociace? Velmi pozitivně. Letošním roce se nám účastnilo celkem 4 důležití partneři, kteří mají co říct pro gastronomii. Jednak je to Asociace kuchařů a cukrářů České republiky spolu s týmem kuchařů, kteří vlastně zastupují Českou republiku, reprezentují v zahraničí, takže zde letos mohli ochutnat návštěvníci jejich soutěžní menu například. Dále tady přibyli barmané a baristé od Asociace českých barmanů a baristů v stupní hale 2, kde probíhal velmi dobře provedený komponovaný program po celé 4 dny trvání veletrhu. A dále jsou tu i pivaři se Sdružení nápojových cest, který pořádali zajímavé výčepní akce a prezentace s pivaři. A samozřejmě celý průběh veletrhu doprovázely odborné programy formou konferencí, seminářů, naučných zajímavých workshopů, kteří určitě navštívilo spousta lidí, kteří mají k tomu co říct a zajímají se o toto téma. Kde získáme další informace o vašem veletrhu? Tak samozřejmě na našich stránkách veletrhu for-gastro.cz, kde aktuálně pochopitelně zveřejňujeme veškeré zajímavosti k dalšímu ročníku i k proběhlému 2014. Tak já přeju, ať se daří a ať se vaří. Já moc krát děkuju a přeju dobrou chuť.